Hello there, tady Hereselor z Dámého CZ a vítejte u dnešního videa. Po dlouhé době tu máme techniku druhé světové války. A naposled jsme tu měli legendární německou stíhačku BF-109. Tak proč se opět nepodívat do vzduchu a tentokrát na stranu Američanů? Pojďme se podívat na nejpopulárnější bombardér druhé světové války Boeing B-17 Flying Fortress. Boeing B-17 neboli létající pevnost byl americký čtyřmotorový bombardér vyvinutý v 30. letech pro armádní sbor Spojených států amerických neboli USAC. Firma Boeing vstoupila do soutěže za zakázku vedle firm Douglas a Martin na výstavbu 200 bombardérů s prototypem modelem 299 XB-17. Překonal konkurenty, který byly především letoun B-1 Bolo, máte ho nyní na obrázku, a B-24 Liberator. Jeho největším protějškem ze strany Německa v této době byl Junkers 88, lehký bombardér. B-17 byla primárně nasazena americkým letectvem během denních a nočních strategických bombardovacích misí proti Německu za druhé světové války. Její primárním cílem byly továrny, loděnice, letiště a spousty dalších cílů, včetně měst. Bombardéry většinou startovaly z Anglie nebo z už zabrané části Francie. K roku 2019 zůstává světově 9 létatelných B-17. Bohužel už jich je 8 z důvodu nehody, co se stalo v roce 2022. Právě vám zde přehrává se video, co se smutně stalo. Letoun Bell P-39 Air Cobra narazil z důvodu poškození směrovek a ovládání do B-17, která se roztříštila na kusy. Nejstarší letoun B-17 dodnes slouží v Karibiku jakožto ukázka letecké techniky 30. a 40. let. B-17 se vyráběly od roku 36 do roku 45, bylo jich vyrobeno 13 000 kusů. Cena za kus v roce 1941 byl 280 000 amerických dolarů, což na dnešek vychází něco kolem 17 až 18 milionů dolarů. Což když si vezmete s kompilacemi s moderníma F-35 nebo F-22, která vám jde 2 miliardy za kus, tak to je hodně levný letadlo bojový. Poslední nasazený letoun používalo brazilské letectvo ještě v roce 1978. A končili v 45. u Američanů. Pak je nahradili moderní B-29. Který kdyby se chtěli, samozřejmě není problém. Vývoj. Dne 8. srpna 1934 US Army Air Corps UAC vyhlásil soutěž o výrobu extrémně těžkého bombardéru, který by nastával typ Martin B-10 Bolo, což byl dvoumotorový kšunt. Je to ten první bombardér hnedka ve War Thunderu u Američanů. Takže se klidně na něj můžete podívat, je to fakt kšunt. Mezi rozhodujícími požadavky byla patří počná dostup s plnou zátěží bomb do výše než 10 000 stop, neboli 3 km. S výdrží aspoň 4 hodiny letu, ale rychlostí kolem 320 za hodinu. Prototyp letounu B-17, označení XB-17 model 2999, který firma představila, zlétl prvně 28. července 1935 z letiště v Daytonu, Westfield ve státě Ohio. Letoun se ukázal jako velmi účinný hned během prvních testů. Americká armáda se objednala 700 těchto strojů. Jejich první nasazení bylo v roce 1941. Označený jako Fortress Mark I, byl vyzbrojen 90. skvadronou v Reinhardtu. První operační nasazení proběhlo 8. července 1941, kdy letiště z Pihoku osartovali 3 stroje napadnout za nejího světla Wilhelmsplatz, což je německý přístav v Dolním Savsku u Severního moře, neboli, dalo by se říct, někde u Norska a takhle. Od podzimu 41 operovali v Egyptě, také 220. skvadron se 14 B-17 operovala v Řecku. Po vstupu USA do války v B-17 měli nasazené primární denní nálety, kde bombardovali okupovanou Evropu.
Jejich největší byla letecká 8. armáda, která čítala přes 6000 strojů B-17. Samozřejmě Němcům se podařilo ukořistit B-17 Poranmajmery Dornier DO-200. Podařilo se to v Africe, měli pouze jeden. Takže Japonci se jim taky podařilo ukořistit jménem a pojmenovali ho Tachiwa 105. A Sověti mě to taky podařilo se ukořistit dokonce 73 letadel. Ty jo, což je pěkný. A poslední armádou, která měla právě B-17, byla Brazílie a Izrael. Technické specifikace. B-17, jak jsme jich říkali, je bombardér. A ne malý bombardér. Posádku tvoří 10 lidí, s délkou je to 22 metrů 78 cm, rozpětí křídel je 31 metrů na 93 cm, výška je 6 metrů, nosná plocha křídla je 131 metrů čtverečních. Motlost prázdného stroje je 16,5 tuny a utáhne 25 tun nákladu, samozřejmě bomb, když tomu započítáte posádku a všechno ostatní, včetně paliva. Pohonná jednotka, 4x12 válcový motor, Wright R1820 1977 Cyclone o výkonu 895 kW, což je hodně dobrý motor na tady tu dobu. Výkon, maximální rychlost 523 km za hodinu ve výšce 7620 m a rychlost během bombardování a letu ve formaci bylo 360 km za hodinu. Doletěl 7000 km s příjemnými nádržemi a maximálním tonáží bomb. Běžný dolet byl 5000 km s 4 tonami bomb. Ale dostup má teda B-17 fakt pěkný, a to 12 km. Takže ano, dokázala lítat vejš než komerční dopravní letadla. Výzbroj 13x pohyblivý kulomet M2 Browning ráže 50. 8 tun pump ve trupové pumovnici v kapacita 4350 kg vevnitř a 1767 kg bomb ještě zvenku. Nebo 4 torpeda o hmotnosti 3 tuny. Ok, takže ono to dokázalo, že je to pre. Jinak výzbroj se nemění, u nejnovější verze je hmotnost bomb vyšší pouze o 100 kg. Takže jo, tohle by byla B-17. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo. My se uvidíme u další produkce. Pokud chcete další video ze série Technika druhé světové války, je to úplně jednoduché. Pod komentář tohohle videa nahrajte nebo napište komentář, s jakým letounem nebo tankem z éry druhé světové války chcete mít video. Cca za týden, za dva, vznikne další video. Právě s tím, co já vyberu. Člověk, co vyhraje tu sekci, co bude jako další video, to zjistí jednoduše. Na jeho komentář bude dáno srdíčko. Takže já děkuju a uvidíme se u další produkce. Čau.